Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pořadu prezident. A ne, co byste měli slyšet od hlavy státu? Já tenhle ten pořad jsem věnoval, nebo rozhodl jsem se věnovat Miloši Zemanovi, protože Miloš Zeman mlčí. Miloš Zeman nemluví a je to složité. Máme prezidenta, máme těžkou situaci České republiky, je tady 300 tisíc uprchlíků, za našimi hranicemi zuří válka, máme těžkou ekonomickou situaci a nevypořádali jsme se. Zdaleka jsme se nevypořádali z následky covidu. A Miloš Zeman mlčí. A já tady každý den, tedy od pondělí do středy, otvírám jedno téma, které by nám prezident měl okomentovat. A dnes jsem si vybral dvě témata. To první je prezidentová podpora a láska k Andreji Babišovi. Minulé funkční období byl ráj, aspoň pro Miloše Zemana, pro Andreje Babiše byla vytvořena čtyř koalice. Ano, oficiálně to byla dvojkoalice. První koaliční stranou bylo hnutí Ano Andreje Babiše, druhou koaliční stranou bylo ČSSD, no Jana Hamáčka, napůl Jana Hamáčka, protože napůl ho řídil Martin Nejedlý, prezidentův člověk na špinavou práci, nebo možná prezident je nejedlého člověk na špinavou práci. U těch dvou člověk opravdu nikdy neví. Bratislav Minář, to je takový pomocník těchhle těch dvou. Mimochodem, těmhle třem Minářovi a Nejedlému a Zemanovi se budou věnovat v té druhé části dnešního prezidenta. Ale teď zpátky k Andreji Babišovi. Třetí koaliční stranou byli komunisti. Oni tedy říkali, že nejsou v koalici, že mají nějakou toleranční smlouvu nebo co. A my jsme jim to spapali s navijákem. Není to pravda. Byli to normálně regulérní koaliční partneři. A čtvrtou koaliční stranou byl Hrad, reprezentovaný Martinem Nejedlým. Jak jsem říkal, Martin Nejedlý je de facto prezidentem republiky. Miloš Zeman si vzal část spočívající v politických úvahách a praktický výkon moci vykonává Martin Nejedlý, člověk, kterého nikdo nezná, nikdo o něm nic neví, nikdo ho nikam nevolil nemá žádnou smlouvu, není za nic odpovědný a de facto řídil náš stát. Co bychom si povídali? Zájmy hradu třeba reprezentoval Miroslav Toman nebo Marie Benešová. Jan Hamáček a jeho koaliční ministři přeci se vědělo, že k Martinu Nejedlému nahrad do kanceláře, kterou vůbec nemá, kterou de facto nepoužívá a žije z úspor, se chodí Jan Hamáček zeptat, i kdy má ráno jít na záchod. Takhle to bylo. Andrej Babiš byl vystoupající hvězdou a největším oblíbencem prezidenta republiky. A všichni byli připraveni na to, že po volbách v říjnu vznikne nějaká taková koalice. Nejpravděpodobnější koalice vypadala jako ANO a SPD a možná ČSSD. A Miloš Zeman je jmenuje a poběží všechno jako na drátkách. Ať už by měla ta koalice kolik chce stran. Bylo vymyšleno tři, ano, SPD a ČSSD, tak tou čtvrtou vždycky bude hrát, protože jen z milosti Boží, tedy z milosti Martina Nejedlého, jakákoliv koalice může být konstituována. A ejhle, Andrej Babiš se sice do parlamentu dostal, Tomio Okamura taky, akorát nikdo další, takže o koalici si mohli nechat jenom snít na Preském hradě. A teď bych se chtěl vrátit tomu, co by nás všechno jako čekalo. Pokud by. Andrej, Andrej Babiš byl předsedou vlády v těchto dobách. A pokud by jeho souputníkem nebo koaličním partnerem byl Tomio Okamura a pravděpodobně jen Hamáček, já si nedobudu ani představit, co by se teď dělo. Prezident republiky by nám teď se měl omluvit za přátelství s Andrejem Babišem, za podporu Andreje Babiše, protože Andrej Babiš teď je regulérní extrémista. To je něco neuvěřitelného. Pokud jste sledovali vyjadřování Andreje Babiše u uprchlické krizi, tak on řekl, že Ukrajinci teď berou dávky a někteří z nich jezdí v autech. A to by se prý mělo regulovat. Jo. Že by se to mělo zohlednit, že někteří jezdí v autech a přesto berou dávky. Takhle dávky. Oni utekli před válkou. Oni. Si vzali to nejlepší oblečení, které měli na sobě. No tak pokud by, byste utíkali před válkou, tak byste si vzali nejstarší tepláky. Ne, vzali byste si to nejlepší oblečení, které máte, protože o všechno ostatní přijdete. Oni vám ten dům zničí. Musíte počítat s tím, že až se vrátíte domů, to doma už nebude. Vezmete si šperky po babičce, hodinky, které mají nějakou cenu, cokoliv, co má nějakou cenu a dá se rychle vzít do tašky a ti šťastnější měli auto doma. No tak to, to, auto si vzali, pokud s ním se dalo odjet, pokud nebylo rozbitý, rozbombardovaný a byl v něm benzín, no tak odjeli autem, Ježíš Maria, to je na, na, naprosto pochopitelné. Vy byste neodjeli autem, pokud by u nás zuřila válka a mohli byste si ty svoje věci, pár švestek, které máte, tašku s oblečením, dvě děti dozadu, vy byste neodjeli autem? No samozřejmě, že odjeli. Andrej Babiš se zařadil po bok extremistů, normálních extremistů, kteří vyvolávají takové ty nízké pudy, takové ty nízké závisti, kdy upozorňuje na to, že ukrajinští uprchlíci mají auta a ti, kteří mají auto, tak by se mělo přehodnotit pomoc státu, ať už s bydlením nebo finanční pomoc, protože mají auto. Pro boha, a co s ním mají dělat, když ho měli doma? A mají bankovní konto na Ukrajině ve Hřivnách, které jim jsou teď k ničemu. Co s tím měli jako dělat? Toho mají tady prodat na černém trhu na součástky. Má ukrajinskou registraci. Tak to se teď neprodá. To nejde legálně prodat. Pro boha, co to má znamenat? A teď si vzpomeňte plán prezidenta republiky. Předsedou vlády měl být Andrej Babiš, místo předsedou by byl Tomio Okamura a Jana Hamáček. Takhle to mělo dopadnout. Dovedete si představit, jak bychom se styděli za vlastní vládu teď, která by otevřeně jela kampaň proti uprchlíkům? Dovedete si to představit? Vzpomenete si na tu hrůzu, kterou nám tady nechal Andrej Babiš? Jak dále chce přidávat a přidávat a přidávat? Někdo spočítal, že sliby Andreje Babiše by nás přivedly k deficitu, schodku státního rozpočtu 500 miliard korun. A vzpomínáte si, jak Andrej Babiš lhal? A říkal, že schodek státního rozpočtu je způsoben covidem. Teď to není pravda. Všichni jsme věděli, že to není pravda. Rozumní komentátoři říkali, že to není pravda. A teď bychom měli 500 miliard korun. A stejně tady není covid. Ale bylo by to kvůli uprchlíkům. Zase nějaký zástupný důvod. Není to pravda. Uprchlíci budou stát 54 miliard korun. To na ministerstvu financí už spočetli a víme, že v desítkách miliard korun nám pomůže Evropská unie. To znamená, výdaje českého státu na uprchlíky budou v jednotkách možná v nižších desítkách miliard korun. To ze státním rozpočtem v zásadě vůbec nic neudělá. To není zásadní problém. A teď si jenom představte, co by se dělo, pokud by Andrej Babiš byl předsedou vlády, v čem bychom pokračovali, jak strašně jsme se museli stydět za přístup k uprchlíkům, pokud teď Andrej Babiš je v, v čele extremistů. V podstatě nikdo si netroufl říct si to, co Andrej Babiš. Protože i lidsky mu to musí být strašně nepříjemný. Představte si, že vyčítáte uprchlíkům z Ukrajiny, že přijeli autem že by se měli někde na úřadě podepsat, protože mají auto a v takovém případě nedostanou od nás podporu. Já bych se tak strašně styděl před obrázky, které vidíme z Buči nebo Mariupolu, Charkova, Kijeva. Já bych se tak strašně styděl. Prezident republiky nám to nevysvětlil. Co to má znamenat? Když říká, že Andrej Babiš je ekonom a on říká, že je ekonomický expert, bývalý prognostik, tak jak to, že nám nevysvětlil názory, nápady Andreje Babiše na ten obrovský schodek, na další a další přidávání, rozhazování peněz, který nikdy nikdo nesplatí. Za, za života Andreje Babiše ani Miloše Zemana se to určitě nemůže stát. Miloše Zemanovi je 78 roku a Andreji Babišovi je tuším 67. To, tohle je zátěž na další desítky 50 let, 70 let. A takhle bychom pokračovali dál. Jak je možné, že nám to neřekne, že tentokrát Andrej Babiš míří vedle. Jak je, jak je to možný? Jak je to možný, že se nevyjádřil k těm nehoráznostem, které Andrej Babiš šíří o, o, a vyvolávání záštivu vůči uprchlíkům tím, že máme kontrolovat, jestli mají auto nebo nemají auto co v něm mají spát, nebo co, co v něm mají dělat, mají s, ní, s ním jít na vrakoviště a tam to prodat, nebo jako co, co to má znamenat. A jestli Andrej Babiš eh, narážel na to, že vidíme čas od času ukrajinský auto, Mercedes, nebo nějaký hodně drahý auto, pro Boha, ale to z největší pravděpodobností jsou mafiáni, kteří už tady byli předtím, který tady vykořišťovali ty ukrajinský dělníky a měli různý ty pracovní agentury nebo něco podobného. To nejsou žádní uprchlíci, ty už tady pravděpodobně byli předtím a přijeli sem těma drahýma autama v době, kdy byl Andrej Babiš předsedou vlády. Já jsem tady opřen o takový ten fiktivní prezidentský pultík. A já jsem tak strašně rád, že Miloši Zemanovi nevyšly plány s Andrejem Babišem jako předsedou vlády v téhle té době. Kdy máme projevit lidskost nebo milosrdenství vůči těm lidem, kteří utíkají z Ukrajiny? Kdy máme projevit odvahu v dodávkách zbraní a pomoci Ukrajině? Odvahu jsme prokázali. Češi běžní lidé přijali uprchlíky s otevřenou náručí a taky s otevřenými peněženkami. Češi rozdali už přes miliardu korun. Miliardu korun naposílali nejvíce na člověka v tísně a další organizace. A, a starají se. A to vyvolávání z závisti a, a, a zloby jenom proto, abych získal politický body, mě úplně mrazí, kdyby tady teď vládl a, triumvirát Miloš Zeman, Andrej Babiš a Tomio Okamura a možná s podporou Jana Hamáčka. Mě úplně mrazí, jak bychom se chovali. Mně někdy líto, že jsme se vyčlenili z takových těch velmi kultivovaných zemí z dob Václava Havla, kdy jsme byli přijímání s otevřenou náručí, kdy náš prezident večeřel, Václav Havel večeřel v domě, v bytě americké ministrině zahraničních věcí za přítomnosti amerického prezidenta. Ano, hovořím o Madeleine Albrightové a, a, a Billu Clintonovi. Tohle už od odnes čas... Jak by zaspíval Valdemar Matuška, ale přeci jenom ten trvalý tlak a býsměch, kterého se nám dostalo kvůli Andrej Babišovi, kvůli jeho střetu zájmu a, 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 a čapím hnízdu, a tak už by tak jako stačilo. A, a pokud by teď vládli, tak bychom se úplně definitivně na mnoho let vyčlenili ze slušné společnosti. Už dávno Praha není. To město, který třeba mezi Brity nebo a spíše Američany je takové hrozně trendy, kulturní tam zajet nebo chvilku žít, nebo je tam na dlouhou dovolenou nebo zkusit tam získat práci. Už dávno to tak není. Už jsme se dávno zařadili mezi Varšavu, Budapešť, prostě ty krásná středoevropská města. Pokud by tady vládl Miloš Zeman s Andrejem Babišem, no tak bychom se zařadili spíš někam za Ural, že jo? No a teď klíčová věc. Jak je možný, že na hradě je Martin nejedlý jako šéf poradců? Jak je to možný po všem, co se stalo? Jak je to možný? To prezident republiky neviděl, jeho denodenní kontakty s ruskou ambasádou, to neviděl jeden telefon za druhý s rusky mluvícími lidmi, to nevěděl o jeho historii, to nevěděl, že se vzhlíží ve Vladimíru Putinovi, to neslyšel to vyhrožování, sprostý vyhrožování, víte, Martin Jedlí, když je vožralej, tak uh, vyhrožuje kde komu oděskou školou a je sprostý jak mužik. Toto neviděl? Toto neviděl, že Tahle doba těchto lidí už je nenávratně pryč. To neviděl, že jeho podlézání a kšefty s Rusama, s Číňanama blbě skončily, že Miloše Zemana Martin Nejedlý přivedl do té nejhorší společnosti, že se, na něm, že se na něj nikdo nebude v dobrým obracet, že nikdo na něj v dobrém nebude vzpomínat. to nevidí. Cítil to, když vyznamenal Volodymyra Zelenského a podpořil postup proti Rusku. Ale jak je možný, že tam ten Nejedlí je pořád? Nikdo ho nevolil. Všichni víme, že byl místo předsedou vlády de facto. Andrej Babiš byl předsedou a hrad byl koaliční stranou a zájmy hradu reprezentoval Martin Nejedlý. Teď to přeci všichni vědí, že ovlivňoval státní zakázky na vládní úrovni. Chvála bohu, tohle už asi ne nedělá. Vždyť to vědí, že kancelář prezidenta republiky řídí jakýsi... Vratislav Minář, který je pouhým poskokem toho nejedlého, jak je možný, že je tam nechává? Jak je možný, že Miloši Zemanovi je úplně jedno, jak na něj lidé budou vzpomínat? Vždyť přeci za pár měsíců končí ve funkci. Z nějakého důvodu se rozhodl vysmát se nám do obliče. Ty lidi tam nechal. Žádná otočka směrem k Ukrajině lidskosti, milosrdenství, spravedlnosti se nekonala. Já vím, někdy je. Těžké ho prohlédnout. Já sám samozřejmě také spituju svědomí, když jsem dva roky e, e, za ním jezdil a, a, a mluvil s ním a přišlo mě to rozumné a věřil jsem jeho dobrý srdce. Pak jsem pochopil, že žádný dobrý srdce nemá, ale tohle, e, tohle je moc a ty lidi tam pořád jsou. Úřad prezidenta republiky je nesmírně mocný. Já si to nikomu nevadí, mě to strašlivě vadí. Já můžu mluvit za média. Dokonce ani mediální tlak na toho nejedlého s Minářem není nějak zvlášť veliký. Vždy si vemte, jenom co se dělo za posledních pár týdnů: požáry srubu pana Mináře a milost panu Balákovi a, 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 a nejedlí skrytém Putina na mobilu a neustálými telefonáty do, do, do ruského velvyslanectví, skartace dokumentů a tak dále a tak dále. Z těch politiků zdá se to nikomu nevadí. Je to celkem jako jedno, žádné kroky vůči prezidentovi a jeho kanceláři se nekonají, jedná se s ním naprosto normálně, jako kdyby tam Martin Nejedlý vůbec neúřadoval, ale omyl. A každé, každý oportunismus se jednou jako hořce obrátí proti tomu, který spolehá na to, že jednou trochu uhnu, jednou trochu sejdu z cesty a hold, přivřu oko, ale půjdu dál a budoucnost bude spravedlná. Nebude. Dokud bude Martin Nejedlý a jeho poskoci, mezi které počítám Miloše Zemana a Vratislava Mináře na hradě, no tak je to čeré, já nechci říct zlo, no, no je to čeré zlo, Tohle se nikdy nemělo stát a pokud se to stalo, tak Miloš Zeman měl poslední šanci to napravit. Sám se rozhodl to neudělat.